Dobrý večer, dámy a pánové. Říká se, že nic nezapomínáme tak rádi, jako to, co jsme si do sytosti napřipomínali. Je to tak. Spoustu informací vstřebáváme cíleně, některé jen tak mimochodem, ale když jsme s nimi konfrontováni a jsme pod tlakem, nemůžeme si najednou vzpomenout nebo zapomínáme. I na tomto principu je založena hra Chcete být milionářem. Vítejte u jejího dalšího pokračování. Žena, která v minulém dílu nezapochybovala, vzpomněla si na vše podstatné a dnes ve své hře pokračuje, se jmenuje Alice Mlynářová, přijela k nám z Chrudimi, vystudovala psychologii, pracuje jako manažerka pojišťovny a momentálně má na svém kontě 20 000 korun. Bude pokračovat otázkou sedmou a pokoušet se znásobit svou dosavadní výhru. Dobrý večer i vám, paní Mlynářová. Dobrý večer. Řekl jsem v tom výčtu všechno, nezapomněl jsem na něco? Já si myslím, že všechno. Snad jen to, že spolupracujete také s Linkou důvěry, o tom jsme se zmiňovali minule, a poskytujete lidem tu potřebnou psychologickou pomoc. Vy máte za sebou 6 otázek, jak už jsem řekl, a pokračujete otázkou sedmou za 40 000. Jste nervózní? Tak, přiměřeně. Maminka za vámi v publiku, maminka Jaroslava, kterou zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Je v jakém psychickém rozpoložení? Také dobrém. Také dobrém. Věříte své dceři? Ano. Doufejme, že své vědomosti dnes večer zúročí. A pojďme rovnou na hru. Je tady sedmá otázka za 40 000 korun. Která čísla se používají ve dvojkové soustavě? Dvě dvojky, dvojka a jednička, nula a dvojka, jednička a nula. Použila bych nápovědu. Nápovědu jakou využijete? Nápovědu na telefonu. Ano. Ano, a zavolala bych přítele Jardu. Zavolejme tedy vašemu příteli Jardovi. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s panem Jaroslavem. Dobrý večer, pane Price, mluvíte s panem Jaroslavem. Výborně. Jaroslave, znáte Alici Mlynářovou? Znám, paní, to jméno, ano. Máte k ní kladný vztah? Nepochybně. Takže pro vás nebude problém poradit jí s otázkou sedmou za 40 000, protože ona je ve finále naší hry. Pokud to budu umět, rád jí pomůžu. Doufejme, že ano. Ona vám za chviličku tu otázku přečte. Já jenom zopakuji, že na to zadání a zodpovězení máte 30 vteřin, takže neváhejte. A teď už mluví paní Mlynářová. Ahoj, Jardo. Která čísla se používají ve dvojkové soustavě? Dvě dvojky, dvojka a jednička, nula a dvojka, jednička a nula. Jednička a nula. Děkuju. Za málo. Mnoho štěstí, ahoj. Ahoj. Zcela mu věřím, takže zade. Zcela mu věříte. Vyzná se v číselných soustavách? Měl by. Nebo ve dvojkové soustavě? Měl by se vyznat. Vám je to cizí? Dost. Dost. Takže vy mu budete věřit a chcete, abych označil možnost D. Možnost D. Tak ji označme. Váš přítel Jaroslav vás nesklamal, máte 40 000 korun. Vyčerpala jste jednu nápovědu a před vámi je osmá otázka za 80 000 korun. Doplňte název pohádky Boženy Němcové, jak se Honzík učil anglicky, německy, francouzsky, latinsky. No, to bude horší. Varianty A a C vypouštím. Z jakého důvodu? Protože v době, kdy psala Božena Němcová, angličtina a francouzština nebyla populární a Honzík se mohl učit německy nebo latinsky, ale protože to byl
Honzík a byl malej. Vy tu pohádku znáte? Tak z čeho odvozujete, že byl Honzík malý? Protože to byl Honzík. Honzík? Myslíte, že velkým dospělým mužům se říkal Honzík? Myslím si, že v tehdejší době se velkým mužům neříkalo Honzík. A jak to koresponduje s těmi dvěma jazyky? No, protože děti se nejdřív ve škole tenkrát učili němčinu a teprve potom začínali s latinou. Aha. Tak tudy se ubírá vaše úvaha. Ano, ano. Aha. Ale nevím, jestli v tomhle případě mám riskovat. Můžete si tu svoji domněnku nechat potvrdit? Ještě třeba publikem, nebo možností 50-50? A nebo riskovat můžete, samozřejmě. Může to být správně a vy získáte 80 tisíc, v opačném případě ztratíte 30 a spadnete na 10 tisíc. Tak já budu riskovat. Jak a dám možnost B. Jak se Honzík učil německy? Znovu se ptám, nechcete využít nápovědu? Chcete si ji uchovat? Tam bych si mohla. Aby vám špatná odpověď nezavřela cestu k vyšším částkám. Já vás k využití nápovědy nenutím, jen se ptám. No, přemýšlím. Ta vaše úvaha zní poměrně logicky, že by se mohl učit německy. Otázka je, jestli stejnou úvahou se řídila Božena Němcová při tom psaní té pohádky. Zkusím ještě jednu věc, a to 50-50. Dobrá, tak dejme 50-50. A jsme tam, kde jsme byli. Tak dáme latinsky. Latinsky? Takže dáme. Změna na poslední chvíli? Na poslední chvíli změna. Dáme latinsky. Možnost D? Možnost D. Tak dejme možnost D a uvidíme. V této krátké vtipné pohádce se Honzík marně snažil naučit. Marně. Latinsky. Máte 80 tisíc. Tak to vidíte, jak se ubírala ta vaše úvaha a jak se to obrátilo. Co vás přimělo k tomu nakonec zvolit tu možnost D? Zase to bylo takové, že jsem si říkala, že mnoho dětí německy umělo už od dětského věku, takže možná asi nedělal takový problém se tu němčinu naučit. Takže latina by asi byla horší. Mm-hmm. Každopádně vám tahle úvaha přinesla 80 tisíc. Vy jste přišla sice o další nápovědu 50-50, ale zbyla vám ještě jedna, naše vzdělané publikum tady v sále, a před vámi je devátá otázka za 160 tisíc korun. Jaký příbuzenský vztah byl mezi malířem Alfonzem Muchou a prozaikem Jiřím Muchou? Otec a syn, děda a vnuk, strýc a synovec, byli bratři. Takže to bude možnost A, otec a syn. To víte jistě? Ano. Kde jste k téhle informaci došla? V literatuře. V literatuře. Víte to? Vím to. Tak dejme možnost A. Alfons Mucha žil v letech 1860 až 1939. Byl také grafik. Jiří Mucha žil v letech 1915 až 1991. Byl také překladatelem. A Jiří Mucha byl skutečně synem
Alfonze Muchy. Máte 160. Desátá otázka, druhý záchytný bod, částka 320 tisíc korun. Když někdo v Americe měří 6 stop, je už považován za pořádného chlapa. Jak je tedy vlastně vysoký? 178,44 cm, 182,88 cm, 186,12 cm nebo 191,6 cm. Takže vzhledem k tomu, že nevím, kolik měří jedna stopa a nemůžu se to tím pádem ani vynásobit, tak bych prosila o poslední nápovědu a to je publikum. Poslední nápovědu? Dobře, využijeme publikum. Uvidíme, zdali publikum ví, kolik měří jedna stopa, nebo alespoň tuší. Já zopakuji otázku. Když někdo v Americe měří 6 stop, je už považován za pořádného chlapa. Jak je tedy vlastně vysoký? Za A 178,44 cm, za B 182,88 cm, za C 186,12 cm, nebo za D 191,6 cm. Hlasujte prosím teď. ...57% publika si myslí, že by to měla být možnost C, tedy 186,12 cm. Tahle otázka nebyla příliš výhodná na zadání pro publikum. Bylo to poměrně složité zapamatovat si ta čísla, tak doufejme, že publikum je zaregistrovalo správně. Každopádně vidíte ten procentuální podíl. C má nejvyšší, 57%. Budete věřit publiku? Pro mě je tenhle ten výsledek ne natolik průkazný, abych riskovala, takže skončím. Vážně? Vážně. Co když má publikum pravdu? Může mít pravdu, ale... Zavřete si tím cestu k 320 tisícům a dále potom to já 12. vím. Otázce za 640 tisíc, kdy už můžete riskovat? S klidným srdcem. Já to vím, ale prostě... Nevím, jestli 57% je... Nadpoloviční většina. Je to nadpoloviční většina, ale jde o to, jestli... Myslíte, že 57% publika by se mýlilo? Pokud vědí, kolik měří jedna stopa a vynásobí si to... Pokud vědí, vynásobí si to, je to pravda. Tak by mohli dosáhnout přibližného výsledku. Jenže právě ty rozdíly tam jsou poměrně minimální. Je to risk. Já vám nemůžu radit, co byste měla udělat. Je to pochopitelně na vašem rozhodnutí. Ale neměla bych pod publikum zase podceňovat, je to pravda. Dobře, zkusím uvěřit. Rozmyslela jste si dobře také tu druhou alternativu, tu ztrátu těch 150 tisíc? I tak jsem si to rozmyslela. Zkusím věřit publiku. Dáme možnost C. To je slovo do pranice. Dejme možnost C. Angloamerická stopa. Odpovídá... našim 30,48 setinám centimetrů. Publikum se spletlo zhruba o 4 centimetry. Správná možnost je B, 182,88 setin centimetrů. Nedá se nic dělat, já jsem se vás ptal na tu alternativu, vy jste s ní byla smířená, takže teď musím obrátit list, odsunout tu částku 160 tisíc
i 320 a nalistovat 10 000 korun, které vám náleží. Každopádně si myslím, že ta vaše víra v publikum si zaslouží potlesk. I ta vaše odvaha. Máte 10 000 korun. Mějte se krásně. A jsme opět na začátku. 10 nových soutěžících, kteří touží usednout do finálového křesla a získat tak šanci vyhrát miliony. Dovolte mi, abych vám je představil. Miloš Dražan, Karlovy Vary. Martin Ambroš, Praha. Ladislav Jíška se Zimovou Ústí. Jan Kubíček, Prachatice. Svatopluk Skula, Nový Jičín. Jan Smejkal, Police nad Metují. Antonín Daloš, Praha. Oldřich Friedrich, Ostrava. Josef Hamšík, Napajedla. A Vladimír Horka, Kralovice. V této chvíli známe jména i tváře všech soutěžících, kteří vytočili známé telefonní číslo 906 500 900, dostali se do studiové části naší hry a teď už jen napjatě čekají, kdo z nich bude mít to štěstí a po prvním rozstřelu usedne do horkého křesla. Tady je zadání. Seřaďte pospátku základní solmizační slabiky. Za A sol, za B re, za C si, za D fa. Prsty po hlasovacích zařízeních jen kmitaly, tady je správný výsledek. Si, sol, fa, re. Kdo správně odpověděl? A kdo měl nejrychlejší čas? Martin Ambroš! 4.76. Prvním vítězem dnešního rozstřelu se stal Martin Ambroš z Prahy. Dobrý večer, Martine. Dobrý večer. Vy pracujete jako programátor, jste svobodný, mezi vaše záliby patří četba, počítače a sport. Když četba, tak jaká? Četba, to spíše literatura faktů. Spíš literatura faktů, počítače, to je jasné. A když sport, tak jaký sport? Tak vodáctví a třeba zkouším inline brusle. Jak vám to jde? Už jsem zvládnul jednoduchého neodpíchnutého Rydbergera s dopadem na zadek. Vážně? Já jsem si vás právě chtěl zeptat. Kolik už jste prodělal nebo pozbíral oděrek a prodělal lehkých zranění na inline bruslích? Na to já bych si vůbec netroufal. Asi jenom 3, protože já to zkouším krátce a neintenzivně. Dobře, výhru byste použil na bydlení. Já vím, že vy teď si budujete nějaký příbytek. Realizuju podkrovní byt. Takže by se hodila nějaká částka, která určitě by byla takovou finanční injekcí. Kolik byste si představoval? Já to nechám na otázkách a na počítači, ale každá částka je vítaná. Dobře. A v publiku za vámi jsou dva přátelé, kteří mají prapodivná jména. Luisa a Trpaslík. Vy jste si přál, abych je tak označil. Ano. Řekl jste mi, že oni si to také přejí, tak já je zdravím. Zdravím Luisu, dobrý večer. Večer. A zdravím Trpaslíka, který už se hlásí. Dobrý večer. Jsou přezdívky. Já vím, že jsou to přezdívky. A jaká jsou vaše ctěná jména? Chcete nám je prozradit, nebo zůstanete v anonymitě? Asi zůstaneme v anonymitě. Dobře, máte na to právo. Jen mi řekněte, jestli budete Martinovi držet palce. Samozřejmě. Tak to jsem rád. Martine, chcete něco k pravidlům? Možná bychom je mohli zopakovat, protože jste první soutěžící, který začíná od nuly vlastně. Čeká vás 15 otázek, můžete vyhrát 10 milionů korun. K dispozici máte dva záchytné body, pátou otázku za 10 000 a desátou otázku za 320 000 korun. Všechny tři nápovědy, 50 na 50, nápovědu přítele na telefonu a nápovědu publika tady v sále. Hru můžete kdykoliv přerušit a získanou částku si odnést, pokud jste ještě nezačal odpovídat nebo neodpověděl na otázku následující. Všechno jasné? Ano, jasné. Máte trému? Trošičku, určitě. Těšíte se na hru? Těším se. Myslíte, že náš počítač vycítí, že vy jste programátor a bude vám
Bude k vám ohleduplný? To se uvidí, ale nějaká kolegialita z oboru by být mohla. Promluvil jste k němu, uvidíme, jestli se vám tohle přání vyplní. Je tady první otázka za 1000 korun. O člověku, který není schopen se v životě rozhodovat a jednat samostatně, se říká, že se drží máminy košile, sukně, punčochy, boty. Prosil bych možnost B. Ostatní jsou pěkné, ale znám to za B. Dejme B. Máte pravdu a 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Pravé hedvábí se vyrábí z vlákna zámotku housenky motýla s názvem bourec, jetelový, lískový, morušový nebo révový. Tuším, že jsem se ve škole učil, že se jednalo o možnost C, morušový. Bourec morušový tedy myslíte. Tak dejme C. Myslíte si to správně, máte 2000. Třetí otázka v hodnotě 3000. Co uměl vařit kouzelný hrneček v pohádce Karla Jaromíra Erbena Hrnečku vař? Polévku, omáčku, kaši, puding. Trochu mi trvalo, než jsem nalezl. Správná odpověď bude podle mne C, kaši. Kaši, myslíte, že vařil ten kouzelný hrneček? Nějakou omáčku nemohl vařit? Případně mohl, jistě. Ale možná někdy jindy než té pohádce. Aha. Vy pořád sázíte na tu kaši tedy? Na tu možnost C? Určitě. No tedy tak. Určitě. Co je tady určitě? Dáme za C, prosím. Dáme za C. Máte naprostou pravdu a 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. První den před velikonočního půstu se tradičně nazývá uhelná středa, kouřová středa, popeleční středa, popelářská středa. Opět bych zvolil variantu C, popeleční středa. Popeleční středa, dejme C. To je správná odpověď, máme 5000 korun. První záchytný bod, pátá otázka v hodnotě 10 000. Britská královna, která vládla 64 let a zemřela v roce 1901, se jmenovala Anna, Viktorie, Alžběta, Marie. Já se domnívám, že se jedná opět o možnost C, Alžběta. Alžběta? Proč se vám líbí tahle možnost? Je to hodně známé jméno. Ale přece jenom možná nebudu riskovat a poprosím publikum zde v sále o nápovědu. To jsem vás donutil k té nápovědě? Lepší než machrovat a odejít s nulou. To je správná úvaha. Radši se zeptám. Dobrá, tak se poradíme, nebo vy se poradíte s publikem zde v sále. Já pochopitelně zopakuju otázku, která zní takto. Britská královna, která vládla 64 let a zemřela v roce 1901, se jmenovala za A. Anna, za B. Viktorie, za C. Alžběta nebo za D. Marie. Hlasujte prosím teď. Publika si myslí něco úplně jiného než vy. Myslí si, že by to měla být královna Viktorie. Tady možnost B. Pouze 27% publika souhlasí s vámi. Tak co teď? Co teď? Já budu souhlasit s publikem, zvolím možnost B. Dejme možnost B. Publikum, na rozdíl od vaší předchůdkyně, vám pomohlo. Máte 10 000 korun. Mě
děkuji. Královna Viktorie se narodila 24. května roku 1819 a pocházela z hanoverské dynastie. Tak, jak jste došel k té Alžbětě? Vy jste si to spletl s tou, která je na trůnu teď. No, poměrně je mi známé jméno Queen Elizabeth, takže to mě trošku určitě zmátlo. To je ta, která je tam v současné době. Šestá otázka. Přišel jste o jednu nápovědu, ale před vámi je částka 20 000 korun. Podívejme se na tuhle šestou otázku. Hlavním městem státu Kuwait je Dauha, Dubaj, Maskat, Kuwait. Pokud jste sledoval konflikt v Perském zálivu, tak by to pro vás neměl být tvrdý oříšek? Mohl bych poprosit nápovědu přítele na telefonu? Skutečně nevíte? Skutečně si neporadíte sám? Určitý tip bych měl, ale... Řeknete nám ho? Raději ne. Proč pak? Myslíte si, že bych vás zrazoval, nebo... To asi nemyslím nic špatného, ale... Děkuji. Možná bych zkusil variantu za D. Za D, Kuwait. Myslíte, že hlavním městem Kuwaitu je Kuwait? Já se s vámi nepřu, já se jenom ptám, jestli na tom trváte. Pokud na tom trváte, tak tu možnost označím. Tak tu možnost prosím označte. Tak ji označuji. Dejme D. Nevím, jestli jste udělal dobře, že jste svému příteli na telefonu nezavolal. Jste hodně nervózní, jak to dopadne? Určitě nervózní jsem. A malinkou chviličku to ještě vydržíte? Přes reklamu. Co jste řekl vy? My si uděláme malou pauzu. Vítejte zpět. Po malé chvíli se opět vracíme k soutěžní hře Chcete být milionářem. Pan Ambroš se před malou chvílí potýkal s otázkou šestou za 20 000 korun. Tyhle chvíle na odpočinek nedrásají nervy jen soutěžícím, ale i mně. Obzvlášť, když tuším, že odpověď na zadanou otázku nebyla správná. To však naštěstí není jeho případ, protože jeho odpověď byla správná. Před vámi je otázka sedmá. Za 40 000. Národní muzeum Prado, otevřené v roce 1819, sídlí v Madridu, v Paříži, v Římě, v Londýně. Prado. Já bych zde požádal o nápovědu přítele na telefonu. Už zase? Už zase. Netušíte, kde se nachází Prado? Nikdy jste to neslyšel? Netuším. Takhle známý pojem? Takhle známý pojem jsem pravděpodobně nikdy neslyšel. Tak komu zavoláme? Kdo by vám mohl pomoci? Zkusíme zavolat Jana Ambrože, mého otce. Dobře, zavolejme vašemu panu otci. Ambrož, prosím. Dobrý večer, pane Ambroži. Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Váš syn je dnes ve finále naší hry a momentálně stojí před otázkou sedmou za 40 000 korun a není si jistý správnou odpovědí. Já bych si dokonce troufl říct, že vůbec ji netuší. A myslí si, že vy jako starší a zkušenější byste mu v tomhle směru mohl pomoci. Takže vás o tu pomoc prosím.
Já mu za chvíli... Ano, děkujeme. On vám za chvíli tu otázku položí. Já jenom zopakuji, že na to máte 30 vteřin, na to zadání i zodpovězení. A teď už mluví váš syn Martin, prosím. Národní muzeum Prado, PRADO, otevřené v roce 1819 sídlí. V Madridu, Paříži, v Římě, v Londýně. Jsi si tím jistý? 100%. Děkuji moc. Ahoj. Ahoj. Tak vidíte. Tady není o čem váhat. Určitě budu věřit otci, dám možnost A, Madrid. Tak dejme možnost A, Madrid. Váš pan otec má naprostou pravdu a vy máte 40. Děkuji. Díky, tati. Osmá otázka za 80 tisíc korun. Která bohyně v římské mytologii je obdobná s řeckou Afroditou? Diana, Juno, Venuše, Vesta. Která bohyně v římské mytologii je obdobná s řeckou Afroditou? Já se domnívám, že tady se bude jednat o možnost C, Venuše. Chcete, abych tuhle možnost označil? Myslím, že to chci, prosím, označte za C. Dejme C. Martine, tahle částka by se vám líbila? No, líbila taky, ale uvidíme. Co byste si za ní koupil do bytu? Do bytu nevím, ale chtěl bych si koupit třeba kytaru teď. Kolik stojí taková kytara? To je různé. 10 000 stačí? Na některé modely určitě. Chcete kvalitnější? Já bych to chtěl jenom tak na hraní někde venku. Já mám elektrickou kytaru, už s tou se nedá hrát venku, tak určitě by mi stačilo. Určitě by na tu kytaru to stačilo. Mhm. No tak si je vemte. Tak. Tak děkuji. A jelikož jsem vám ten šek nepodepsal. To je pěkné. Tak je neplatný, protože vy máte 80 tisíc. Znervoznil jste? Určitě trochu. Trochu dost. Devátá otázka za 160 tisíc. Máte stále ještě jednu nápovědu 50 na 50. Kterou hlasovou polohu určil Antonín Dvořák Luciferovi ve své opeře Čert a káča? Alt, tenor, kontratenor, bas. To je moc pěkné. Tuze pěkné. Vážná hudba určitě není můj obor. Volat již není komu. V naší hře musíte Zkusíme. Mít povšechné... Prosím? V naší hře musíte mít povšechné vědomosti, abyste uspěl. S tím souhlasím. A proto si vyberu nápovědu 50 na 50, abych to zkusil. Nějak lépe. Dejme 50 na 50. Tenor a bas. Který z těch dvou by se vám více líbil? Je to v podstatě jedno, ale hlavní je, jak to bylo. Viděl jste někdy tuhle operu Čert a káča? Ne, bohužel. Takže nevíte, jak představitel nebo v jaké
tónině nebo poloze zpíval představitel Lucifera? To opravdu netuším. Můžete se pokusit to vydedukovat nebo střílet od boku. Po případě si nechat částku 80 tisíc. Jestliže nechcete riskovat. Ano. Takže... já bych se pokusil riskovat. Uvidíme, jestli ten risk vyjde. Jestli to vyjde. Zvolil bych možnost D, bas. Proč pak? Nemůžu říct jinak než čistě intuitivně, protože to nevím. Je to intuice. Vede vás k možnosti D? Je to možné. Zvolíme Dčko. Zvolme tedy Dčko. Bas. Marbuel je bariton. Lucifer. Čert vrátný. A čert strážce. Zpívají v opeře bas. Máte 160 tisíc korun. Spokojenost, Martine? Určitě spokojený jsem. To rád slyším. Před vámi je druhý záchytný bod. Otázka desátá v hodnotě 320 tisíc korun, kterou, respektive na kterou, když správně odpovíte, o tuhle částku už nemůžete přijít. A celkově jste 6 správných odpovědí od částky 10 milionů korun. Ale teď se podívejme na otázku desátou. Za 320 tisíc. Jak se nazývá pomůcka, kterou myslivci používají k vábení jelenů v říji? Bludník, sedule, káchač, tritonka. Hra je hra, ale tady by to bylo úplně mimo. Moc si nevěřím v této otázce. Bludník, sedule, káchač a tritonka. Nikdy jste neslyšel ten výraz? Ne, bohužel ne. Já vám, pane Prajzi, asi poděkuju za moc pěknou hru a spokojil bych se s tou částkou 160 tisíc. Vážně? Vážně. Vážně. Ještě jste si to prohlédl a zjistil jste, že nic nového nevymyslíte. Že tam nic nevidím, no. Počítač... Máš počítač asi není spřízněný s mým, tak je mi líto. Poděkuji a radši odejdu s penězi, než s méně penězi. Dobře, já vaší úvaze naprosto rozumím. Mám tedy zastavit hru? Prosím, zastavte hru. Dobrá, je to vaše volba, ukončíme tedy hru. A já dám příležitost, aby promluvil někdo z vašich přátel. Luizo, nebo kdyby se pan, mohu říct, pan Trpaslík naklonil třeba k mikroportu, tušíte, co z těchto možností by to mohlo být, jestli bludník, sedule, káchač nebo tritonka, co se používá k vábení jelenů? Káchač. Já nevím ani náhodou. Tak asi káchač. Káchač, tak zkusme káchač, ať se dozvíme, jaká je správná možnost. Dejme možnost C, je to pochopitelně tritonka. Možnost D, to vám uniklo, je to velká špičatá ulita mořského měkýše, zvaného tritonka. Škoda, přeškoda, 320 tisíc korun vám uniklo, ale možná, že ta investice 160 tisíc bude pro vás přece jen výrazná injekce do vašeho podkrovního bytu. Užijte si tu částku a buďte zdraví. Na shledanou. Z
Změna je život a následující rozstřel naopak může změnit život některému z dalších soutěžících. Seřaďte chronologicky podle narození naše slavné hudebníky. Za A Emma Destinová, za B Josef Mysliveček, za C Jiří Stivín, za D Jaroslav Ježek. Podívejme se, jak to mělo správně vypadat. Josef Mysliveček, Emma Destinová, Jaroslav Ježek a Jiří Stivín. Kdo odpověděl správně? A nejrychlejší čas naprosto stejný měli dva. Miloš Dražan a Antonín Daloš. To je neuvěřitelné. Dochází tedy k situaci, která je poměrně málo vídaná, že máme dva vítěze, ale potřebujeme mít jenom jednoho. Prosím tedy o další soutěžní úkol, který samozřejmě budou řešit jen tito dva hráči, kterých se to týká. Seřaďte nabízené šachové figury od nejhodnotnější. Za A střelec, za B pěšec, za C dáma, za D věž. Tvrdý souboj, tady je výsledek. Dáma, věž, střelec a pěšec. Miloš Dražan je vítězem. 4:24. Po dramatickém rozstřelovém souboji usedá do našeho horkého křesla pan Miloš Dražan z Karlových Varů. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Dražane, vy pracujete jako keramik. Ano. Chcete to nějak specifikovat? Vy jste říkal, že je to taková zvláštní... Spíš je to v průmyslu něco mezi výzkumem a výrobou. Si tak. Dobrá. Jste ženatý, máte jednu dceru, mezi vaše záliby patří hudba a cestování. Já vás vím, že vy zpíváte v Karlovarském smíšeném sboru. Výhru byste použil na bydlení a právě na to již zmíněné cestování. Líbilo se vám v Paříži? No. A v Dánsku? Také. A kam byste se ještě rád podíval? No, zase asi do Francie a do Itálie třeba ještě jednou. V publiku sedí vaše rodinné přítelkyně, paní Ludmila a paní Dagmar. Dobrý večer, dámy. Dobrý večer. A vzhledem k tomu, že už nám opět nezbývá moc času, tak já bych navrhoval vrhnout se na hru. Souhlasíte? Souhlasím. Je tady první otázka za 1000 korun ve hře s názvem Chcete být milionářem? Jehnědám vrby se říká, pejsánci, kočičky, ovečky, kravičky. Všechno jsou to hezké možnosti, dáme za B kočičky. Dejme B kočičky. Je to tak, 1000 korun je vaši. Otázka druhá za 2000. Hrazení, které v ledním hokeji ohraničuje ledovou plochu, se nazývá živý plot, sentinel, ohrádka, mantinel. Zkusíme dát to D. Mantinel. D. Mantinel. Je to tak, máte 2000. Třetí otázka za 3000. Idealistické a marné snažení o nápravu křivd a nespravedlností je možno nazvat bojem s větrnými elektrárnami, ženštinami, mlýny, víry. S elektrárnami se bojuje těžko, s větrnými, ale dáme mlýny. S ženštinami také. Tak. A vy si myslíte, že jsou to mlýny? Jo. Dejme tedy možnost C. Samozřejmě je to správně, máte 3000 korun. Otázka čtvrtá v hodnotě 5000. Marie Terezie zavedla kromě jiných reform povinnost zpěvu při práci, očkování,
školní docházky, zubní prevence. Dáme za C školní docházky. Dejme C. Je to tak, máte 5000. Pátá otázka, první záchytný bod v hodnotě 10 000. Filmová komedie režiséra Václava Vorlíčka, kterou natočil v roce 1977, se jmenuje Což tak hledáci? Salát, špenát, celer, brokolici. Všechno to bude zdravé, ale špenát by to měl. Špenát, tak dejme B. Zdolal jste první záchytný bod, 10 000 korun. Je vaši. Dál už se dnes večer nedostaneme, berte to jako takové zahřívací kolo. Můžete, nebo máte možnost si do příště ještě srovnat své vědomosti, nebo doplnit své vědomosti, chcete-li. Uvidíme se. Budete začínat otázkou šestou. Máte stále všechny 3 nápovědy. Já se na vás budu pochopitelně těšit. Dámy, přijdete také, nebo bude nějaké střídání? Ano, budete přijde. To opět vy? Dobrá, budu se na vás těšit. Těším se na publikum zde v sále. Říká se, že nejvíc čas utíká, když to člověk nejméně potřebuje. To samé si zřejmě myslí i soutěžící, na které se dnes večer nedostalo, ale nic není ztraceno. Mají šanci se přihlásit znovu, stejně jako vy doma na telefonním čísle 906 500 900. Jestliže si chcete naši hru vyzkoušet na nečisto nebo se jen tak pobavit, jsou vám k dispozici naše internetové stránky www.10milionů.cz. To je ode mě vše. Těším se s vámi na shledanou příště. Příjemný večer.